začátek. Když se začal zajímat o focení a vzpomeneš si i na svůj první foťák? No, už to je pár let zpátky, co jsem začal fotit. Spíš ale pro rodinný účely, takový ty fotky z dovolení, fotky prostě rodiny, nějaký oslavy, potom party a takovýhle věci s klukama. Ale to jako by bylo focení fakt jako cvakání. A svůj první foťák to byl nějaký ultrazoom od Fujiny. Digitální. No, digitální určitě. Analog jsem nějak prostě jakoby neměl to štěstí, abych se s ním seznámil nějak blíž a nezastihla mi ta éra, takže jsem rovnou začal na digitální foťák. Uh-huh. A kdy přišla první zrcadlovka? První zrcadlovka byla docela vtipná, protože jsem si ji kupoval jakože na žal, protože moje tehdy ještě přítelkyně odjížděla na studia do Ruska, a takže jsem si jako takový bolestný pořídil první zrcadlovku a byla to 450 od Canonu. Do dneška ji mám v batohu, kdyby náhodou takový to tělo poslední záchrany. Ty fotíš za peníze nějakou dobu. Kdy přišel ten zlom, kdy jsi si řekl, hele, budu si tím vydělávat? To jsem si neřekl nikdy. Protože já mám tu výhodu, že jakoby chodím normálně do práce, že jakoby fotím při práci a rozhodl jsem se vlastně, nebo respektive rozhodli jsme se to zkusit s manželkou vůbec tomu věnovat nějak profesionálnějiž někdy 4 roky zpátky, 3-4 roky zpátky. Začal jsem tím, že jsem fotil vlastně jakoby svatby svým švagrům a švagrovým a tím jsem jakoby začal, potom byly takový ty zakázky pro kamarády, že jo, jakoby svatba pro kamaráda a tak. A je to hrozně vtipný, protože dneska mi to úplně, když vždycky s těma lidma, se kterýma třeba řeším svatbu, tak s nima to rozebírám a říkají, že mají známýho, co fotí, tak mě vždycky úplně berou mrákoty, protože vím, co z toho potom jakoby je, ale teď já jsem taky tak začínal, takže vždycky jako srazím patky a zabrzdím, protože stejně jako já musel začínat jako každý jiný, nemůže každý začít tím, jako nafotí 50 svadeb jako druhý fotograf, nebo tak to podle mě úplně nefunguje, takže je potřeba v tomto směru jakoby trošku mít nadhled a nějakou sebereflexi. Mm. No. A vzpomeneš si na svou první svatbu, jestli to bylo za peníze nebo... Ne, první svatba byla zadarmo, to bylo pro švagra, druhá svatba taky pro švagrovou, pak už to bylo za nějakou kačku, ale jakoby spíš symbolickou pro jedny známý a byly to spíš taky rodinný akce, takže to nebylo o nějakým velkým vydělávání, ale spíš tak jakože na přilepšenou, ale každopádně ne, za peníze určitě ne. Jakou roli u tebe hraje vzdělávání, nějaký workshopy, kurzy? Určitě velkou, protože ty workshopy a vůbec různý kurzy a ty nové techniky focení a různá inspirace a všechno možné mě podle mého názoru posouvá, nebo každýho podle mě musí posunout v tom, že krom jiného se jakoby ten člověk zkracuje čas potom s postprocesem a s úpravou a se všema těma věcma s tím spojenýma, takže když jakoby toho víc víš a umíš toho víc použít, což je důležitý, víc jakoby spousta lidí toho hodně ví a pak to nemůže použít, tak když se jakoby daří těm lidem ty věci používat, který se naučí, někde vidí, vyzkouší si je na vlastní tělo, na vlastní oči, pokud možno nejlépe, tak to pomáhá moc a ty kurzy jsou schopni tě jakoby nasměrovat někam, jsou schopni podle mého názoru tě nenaučit fotit, aby si byl jako mistr světa nebo mistr fotograf, ale jsou schopni podle mého názoru tě ukázat nějakou cestu nebo nějaký nový možnosti. Ale taky to gro nebo taky to podstatný, co z toho člověka udělá fotografa, který má nádherný snímky a je žádaný, tak je ta praxe. Myslím si, že je potřeba mít určitě nacvakáno hodně fotek, aby člověk už některé věci jakoby ho nelimitovali nebo nějakým způsobem nebrzdili. Takže myslím si, že v té zkušenosti a v tom čase stráveným u fotek, ať už u focení nebo pak u těch úprav, je určitě důležitý, nejdůležitější možná. Zmínil jsi, že chodíš normálně do práce a přitom vlastně fotíš za kačky. Jak je to pro tebe náročné, nebo spíš jak to zvládáš? Těžko, ale tím, že mi to prostě hrozně baví a je to, já to vždycky říkám, jakoby, že když něco nafotím, tak ty fotky většinou nějaký čas zůstanou, ať už na papíře nebo v té elektronické podobě a je za tebou něco vidět. Jo, když to, já mám práci podle mě jakoby dobrou, baví mě hodně, naplňuje mě a je to prostě hodně o takových těch jakoby tabulkách, o různých prostě statistikách, prodejích a tak dál. Takže tohle to mě jakoby naplňuje v tom, že se můžu realizovat, můžu něco sám vytvářet jakoby kreativně a tak. A je jakoby něco za mnou zůstává, takže to mě jakoby baví. Takže do jisté míry to pro tebe relax? Jo.
a navíc placený relax. Pracovaný relax. Super, ne? To je super, myslím, no. Tak to já si jsem každý. Ne, myslím si, že velká výhoda u tohoto, jak to praktikuju, je v tom, že já prostě nemusím fotit, když nechci. Jo, že hodně jsem o tom přemýšlel, jakoby jestli třeba jít na to focení na plný pecky a věnovat se jenom tomu. A obdivuju ty kluky a holky, kteří se do toho pustili na plný pecky, protože to chce spoustu odvahy, kuráže, času a všeho možného. Protože já jsem v podstatě v tomto směru pohodlný. Já prostě, když se mi chce fotit, tak jdu fotit. Když se mi nechce, tak prostě nejdu fotit, že nemusím, protože mám práci. A kolik třeba těch svadeb ročně odfotíš? A co třeba kromě svadeb ještě fotíš jinýho? Mm-hmm. No tak svadby jsou limitovaný tím počtem víkendů. To je první věc. Nemůžu fotit úplně v týdnu kvůli zaměstnavateli, takže musím chodit doma do práce, nebo si vzít potom dovolenou. A ty dovolení taky nemám jakoby 200 volných dní, takže to nejde. Ale reálně se pohybem někde kolem 15 svadeb za rok. A to si myslím, že pro tu formu, v jaký to dělám, je takový strop. A nechci ani moc jako víc svadeb jakoby během toho roku dělat, protože to už je všechno potom na úkor rodiny a nemá to prostě moc takový význam. Je ten lopotění se a pak člověk nestíhá zase odevzdávat zakázky a nedělá to dobře a chodíš vyflusnutej z těch svadeb a tak. A já prostě bych hrozně chtěl tam na ty svadby chodit tak, jakože mi to prostě baví, že tam jsem jakoby nějak jakoby přínosem a nějak do toho nezasahuju a přesně tak. A není to jako, že prostě tyjo, pátek musím jít fotit svatbu, tak v tom mám jakoby podle mýho názoru velkou výhodu. A opravdu jakoby smekám před těma klukama a holkama, kteří to dělají na té úrovni, jaký to dělají a je jich hodně dobrých, že jsou schopní se k tomuhle tomu prostě jakoby dokopat a takhle to vůbec realizovat. Takže mají můj velký obdiv. No, mě máš obdiv zase ty v tom, že ty svatby, co fotíš, nefotíš úplně za malé peníze, což mě překvapilo na to, že vlastně ty sám říkáš, že se tomu nevěnuješ na plný pecky. Tak s tím byla souvisela otázka, jak ses dostal na tu hranici nebo na tu úroveň, že průměrná svatba u tebe je od nějakých 11, myslím 10-900. Od toho vejš, no. Od toho vejš. To bylo taky, jakoby nic není jakoby ze dne na den, že? Takže jsem taky fotil svatby za nějakou cenu a tak dále. Já myslím, že vůbec není podstatný, za kolik peněz to je. Já si myslím, že podstatný je to, jestli ty peníze, které jakoby z toho ten člověk má, ať už je to prostě zafocení a ten pocit a všechno možný, jestli nějakým způsobem kompenzují ten čas strávený mimo, dejme tomu rodinu nebo věci, které by si chtěl dělat. Tím, že fotka jakoby podle mýho názoru není měřitelná, je to prostě líbí, nelíbí, tak ten, kdo si tě vybere, nebo mě vybere, nebo nás vybere, tak k tomu nějak dospěl, že jo? Přes kamarády, přes reference, padneš mu do noty s nějakou fotkou nebo něco takového. Takže nemyslím si ani, že jakoby je to o nějakém porovnávání, jestli někdo lepší, horší, dražší, levnější. Zkrátka, podle mě nejdůležitější na té fotce je ten pocit. A strašně znáte to třeba na fotkách, kdy se fotí třeba, dejme tomu, nějaký portréty rodinný nebo glamury, budoáry, takovéhle věci, kdy podle mýho názoru ta fotka je ta třešnička na dortu. A jde o ten pocit. Ty lidi k tomu mají prostě jiný vztah, ty holky na budáru se prostě vidí jakoby jinak, že jo, mají kolem sebe full service celý den, profesionální make-up a takovéhle věci a jakoby užijou si to. Takže snažím se i do toho focení, jak toho rodinného, těhotenského, jakýhokoliv jiného, vnášet to, aby ten člověk s tím prostě dobrý pocit. Kolik zhruba procentuálně z toho focení profesionálního, který děláš, jsou svatby a kolik ten zbytek? A ten zbytek je asi to, co jsi říkal, budovář, těhotenský, nějaký rande a podobně. Jako na počet to tak, že prostě svatby je méně než těch portrétů a takovýchhle věcí, ale každopádně prostě objemově je to prostě půl na půl. Davide, každý, kdo začíná, tak většinou řeší věci typu, jak se prosadit, jak být vidět, nebo jak si hned kšefty. Jak je to u tebe? Ty si platíš třeba nějakou reklamu, nebo nefunguješ? Nebo nějaký svatební salon, třeba spolupracuješ s někým? No jasně, když začínáš, tak je to těžký v tom, že vlastně nemáš co ukázat. Takže musí začít tím, že nafotíš vůbec jako něco. Postupně portréty, cokoliv prostě, abys měl co ukázat. Musí tě někdo dát to svolení, tu jeho svatbu nafotit, že jo? Já měl tu štěstí, že jsem fotil rodinu, takže to bylo dost jednodušší přemlouvání. Každopádně postupně máš nějaký portfolio, máš nějaký klienty,
a u mě konkrétně jakoby klienti dělají další klienty. Jo, tak to mám prostě hodně postavený s tím, že na těch svatbách jsou dva novomanželé většinou a spousta jejich přátel a ty potom, když vidí třeba práci a vidí mě při práci a vidí nějaký výsledek, potom jako na základě toho se rozhodují, jestli mě chtějí nebo nechtějí. To je první věc, ale každopádně nezatacoval bych jakýkoliv kanál, který vede k tobě, to znamená web, Facebook, různý servery svatební, jakýkoliv fotící servery, skakat. Čím víc kanálů k tobě vede, tím podle mě je větší šance, že si tě ten klient najde. A nějakou cílnou reklamu, placenou reklamu řešíš? Pokud něco takového řeším, tak je to třeba formou Facebooku, nějaký jakoby propagace konkrétní jedné fotky, jedné galerie nebo něčeho. Tímto směrem ano, občas spolupracuju třeba s vizážistkama, takže i přes jejich salony, třeba svatební a tak taky. Ale myslím si, že jakoby to, kolik toho jsem schopný já jakoby zpracovat s manželkou, tak je prostě už jako na limitu, abych ještě toho sbíral víc, když to dělám při práci. Jo, věřím tomu, že bych dělal to třeba na plný pecky, tak bych musel do toho šlapat úplně jak než do toho teď šlapu. To souhlasím. Takže tvůj recept na nový zakázky je de facto nějakou tu svou práci nebo ten vzorek ukázat na sociálních sítích, aby se o tom dozvěděli známí těch lidí, kteří fotíš. Hmm. Takže máš třeba nějaké pravidlo, že po svatbě, já nevím, řeknu příklad do 5 dnů, tam dáš nějaké fotky nebo, jo. Nebo do jednoho dne? Nebo většinou druhý, třetí den maximálně tím lidem pošlu aspoň ukázku, měli na co se těšit. Protože potom to zpracování fotek trvá nějakou dobu a jsou v tom ještě předtím další zakázky, že jo? Takže snažím se po té svatbě nebo po té zakázce poslat tomu klientovi jednu, dvě, tři fotky, aby viděl jakoby něco a pokud možno je zveřejnit, pokud se mi ty fotky líbí. Řekni mi, já mám zkušenosti s lidma nebo s fotografama, kteří fotí při zaměstnání, že ty termíny dodání zakázek jsou poměrně dlouhý. Jak je to u tebe? Máš nějaký třeba zásady? Nebo... Mám zásady dobře, a mám plány a plány jsou od, aby se měnily. Snažím se u portrétního focení ty fotky dávat třeba do nějakých 14 dnů nějaký náhledy, jo, a potom další 14 dní na zpracování. Takže dejme tomu, když v ideálním případě do měsíce od nafocení rodinných fotek, ty lidi mají fotky většinou, někdy to je 6 neděl, záleží, jakoby, jak je sezona. Když je třeba svatební sezóna, je to delší, protože pak ten čas, který strávím na svatbách, nemůžu být u fotek doma, takže ty svatební fotky 4 týdny až 6 neděl je taková jako běžná doba, kdy ty lidi to dostávají, alespoň v té elektronické podobě. Když ty děláš, to musíš dělat do noci fotky, ne? Po nocích. S manželkou. Manželkou, no. Máš velkou oporu. Ne, jako bez manželky by tohle to prostě nešlo. Já jsem rád, že na to má podobný pohled jako já, že prostě mi v tom podporuje, taky mi v tom podporuje, protože to by jako, já bych bez ní prostě by to nešlo, protože ono to focení je hrozně krásný, ale to je to nejkratší na tom. Jako jít si zafotit svatbu je třeba 10-12 hodin, to je pohodička, ale pak jakoby, pak to doma, tam to nastává. Platí taková ta obecná poučka, že většinou ta postprodukce je dvojnásobek času focení? Já nevím, jestli nějaká obecná poučka, ale každopádně čím blbější si to nafotíš, tím díl to potom zpracováváš, takže je to hodně o tom si to jakoby nafotit co nejlíp. Můžeš prozradit třeba, kolik zhruba fotek z té jedné svatby máš? Samozřejmě je to asi daný tím, jak tam jsi dlouho. Libore, je to ne, to je strašně jakoby odvislý, svatbu dělají lidi, konkrétně svatbu dělají lidi, může to být krásně nazdobený, může to být na krásném prostředí a budou tam lidi, kteří třeba buď nejsou zvyklí se bavit, nebo se neumí bavit, nebo se spolu neumí bavit, nebo nějaký prostě důvod, že ta svatba třeba prostě není úplně živá a pak jakoby je to těžký fotit, protože pak těch fotek určitě mám míň, než ze svatby, kde to je prostě akce, kde se jakoby něco děje, kde ty lidi jsou emotivní, jsou živí, tak potom samozřejmě těch fotek je víc, ale je to v řádu tisíců fotek, jakoby, který přinesou z té svatby. Davide, prozraď nám, jakou technickou výbavu máš na focení svadeb? V té výbavě toho mám spoustu, od zoomových objektivů přes pevný objektivy, spoustu jakoby věcí. Spíš viděl ale... to, co reálně používáš na svatbě, jestli třeba jsi omezený dvěma objektivama z důvodu jako nějaké rychlosti. Reálně jsem začínal s tím, že jsem měl jedno tělo a jedno v tašce. Dneska už mám třeba těla dvě na sobě pověšený, prostě proto, abych nestrácel čas přehazováním krátkého dlouhého skla a abych neničil foťáky úplně moc, protože to dostává na sobách hrozně zavratá technika, tam jako opravdu jsou ty výměny častý a tak.
ale v podstatě se člověk stejně časem dopracuje k tomu, že má v kabele 10 objektivů a použije dva na tu svatbu, se kterýma to prostě dá, protože jako s 35 nebo s 50 pevnou se dá prakticky cokoliv. Jo. A potom na portrety třeba nějakou 85, něco takového, takže 2-3 skla úplně v pohodě a je to strašně daný i místem, že jo? Někde je to tmavý, potřebuje světelný objektiv, někde to je hodně malý, potřebuje něco širokého, takže hodně jakoby improvizuju na místě podle toho, co vidím. Takže vesměs na jednom máš asi pořád dolískou, máš nějakou 72 asi, ano, ano. A potom u toho druhého to měníš pevný skla. Ano. Bezva. A já jsem si teda všiml, že ty jako jediný svatební fotograf, který jsem v životě viděl, nepoužíváš externí blesk. To tak určitě nejsem jediný a není to ani můj nápad, ale radši mám, když ta fotka prostě vypadá tak, jak vypadala na místě, než aby byla prostě napálená bleskem a světlem, který tam prostě nepatří. Já to neumím s tím bleskem, mně se to nelíbí a to je, o čem jsem mluvil, to prostě líbí, nelíbí. Já to tak prostě rád nemám rád blesk, tak ho prostě nepoužívám. Takže používám klasický videosvětla, ledkový světla, takovýhle věci, tím si přisvítím tu scénu, ale určitě prostě nepoužívám blesky.